No a vedle ředitele soutěže předává ceny i Filip Skovánek, zástupce poháru Česká pojišťovna Škoda Fabia Rally Cup. A teď už je všechno jinak. Fabii se mu daří a já jsem rád a doufám, že se mu s ní bude dařit i nadále a že bude sbírat. Jedou s tím Martinu.